Ahoj, já se jmenuji Martin a dnes spolu absolvujeme webinář na téma, nad čím vším by měl přemýšlet včelař, nad jakými oblastmi, než začne včelařit a než si pořídí včely. Proč právě já? Jsem včelařem již 12 roků, mám absolvované odborné učiliště na Savrkách, takže mám výuční list ze včelařství. Absolvoval jsem 1 rok učitele včelařství a aktuálně obhospodařuji 30 včelstev na rámkové míře 39-24. A co pro mě včely znamenají? Včely jsou pro mě obrovská inspirace, sledovat včely, včelstvo, jak funguje, s jakou brutální efektivitou funguje a jak je výkonné. Jsou to pro mě emoce, ať už ty pozitivní, kdy včely nosí a snáší med a ty emoce se zmotňují do medu a vytočeného medu a zmotní se v oslazeném čaji. A nebo ty negativní emoce, kdy včely mají problém a jsou spojené s úhyny včelstev. A v nejposlední řadě pro mě jsou včely prostředek a čas, kdy se dostávám do flow, kdy se ztrácím v čase a do prostoru a dokážu se včelami strávit velké množství času. A teď něco o vás. Proč tu jste vy? Chcete se přiřadit do včelařské skupiny a stát se včelařem. To znamená, že jste člověk, který uvažuje o tom, že si pořídí v blízké době včelstva. Pár čísel pro zajímavost. V České republice máme 750 000 včelstev přibližně. Máme něco kolem 65 000 stanovišť. A drtivá většina z tohoto počtu všech včelařů jsou malovčelaři. To znamená já a pravděpodobně i vy. A přes 80% všech včelařů v České republice má méně než 15 včelstev. Takže důvod, proč jste tady, předpokládám, je, že si chcete pořídit včely, že se chcete něco dozvědět o všech oblastech, o kterých byste měli přemýšlet, než si je pořídíte. O čem všem budeme dneska mluvit? První kapitola se bude týkat toho, proč vůbec chcete být včelařem. Druhá kapitola se týká toho, kde bydlí včely. Třetí kapitola, kam si vůbec já můžu umístit můj úl. Čtvrtá kapitola, potřebují včely moji péči. Pátá kapitola, kolik mě bude stát sklenice medu. Šestá kapitola, bez ředníků to prostě nejde. A kapitola číslo 7, závěr. Jedna z velmi důležitých věcí, než začnete včelařit, je zjistit, zda nejste alergičtí. Nejlepší varianta je navštívit vaši alergoložku, která vám provede testy a zjistí, zda jste alergičtí nebo ne. Tuhle věc bych opravdu nepodceňoval, protože povětšinou stanoviště bývají na odlehlých místech a pokud jste alergičtí, nevíte to, píchne vás včela, může to být velký problém, který může ta alergická reakce přejít až do anafylaktického šoku a v nejhorším případě ten může skončit tragicky. Takže tohle určitě prosím ošetřete. Kapitola číslo 2. Podkapitola 2.1. Proč být včelařem? Důvodů, proč se stát včelařem, je velké množství. Můžete mít kladný vztah k přírodě, můžete si hledat nového koníčka, můžete mít chuť si obstarat přes včely a vaše včelstvo med pro vaši rodinu, můžete chtít prodat med kamarádům a až po poslední bod, že máte ambici, aby vás včely živily a stali jste se profesionálním včelařem. Cílem dnešního webináře je obsloužit především ty první skupiny, ty malovčelaře a zájmové včelaře. Včely je krásný koníček, ale kromě toho, že to je radost, tak ať už máte jakékoliv důvody, proč chcete včelařit, tak vždycky sebou včely a včelaření nese spoustu práce a někdy jsou to i starosti, takže není to jenom zábava. Tak, kapitola číslo 2.2. Jaký počet včelstev si na začátek pořídit? Je to náročná otázka a není jednoduchá a jednoznačná odpověď. Je velmi důležité na začátku pro první rok si nepořídit velký počet včelstev. Velkým počtem myslím cokoliv, co směřuje k 10 nebo za 10.
Každé z těch včel, každé z těch včelstev potřebuje svůj čas na údržbu a jako nováček, který nezná spoustu věcí, budete mít velký problém obsloužit tento počet včelstev. Proto za mě doporučuji, abyste v prvním roce si pořídili 2, 3, maximálně do 5 včelstev. Proč ne jedno včelstvo? Velmi často se stane, ať už našimi začátečnickými úkony, které provedeme ve včelách, anebo i přes zimu přirozeným úhynem, že nám včelstvo uhyne. Takže pokud budete mít jedno včelstvo a uhyne vám, je to vždycky trošičku negativní emoce a může se stát, že nebudete mít chuť pokračovat. To znamená ideální počet 3, když jedno včelstvo uhyne, máte z těch zbylých 2 včelstev možnost si buď posílit to třetí slabší, nebo nahradit a vytvořit nový oddělek, a nebo včelařit pouze se 2 včelstvy a postupně si ten stav doplnit. 2, 3. Kde si koupit včely? Máte několik možností, jakým způsobem koupit včely. První způsob je, že si koupíte oddělek. Je to jakýsi základ včelstva, který si koupíte od včelaře nebo velkovčelaře a tu danou sezónu, v ten daný rok oddělek rozšiřujete, až z něho uděláte produkční včelstvo a ve finále to produkční včelstvo vám dá med až v další sezóně. To je první varianta. Vždycky je dobré a ideální si oddělek pořídit od včelaře, který je z blízkého okolí, je to prověřený včelař a oddělek je vždy vhodné koupit i s ověřením na včelí mor a varroázu. Druhá varianta je, že si koupíte přímo vyzimované produkční včelstvo. Výhoda je, že už v tu danou sezónu z toho včelstva dostanete med. Zase je potřeba mít potvrzení o možnosti převozu a veterinární potvrzení o nepřítomnosti včelího moru. Třetí variantou je odchycení roje. Tady bych byl trošičku opatrný, a to z toho důvodu, roj bych bral pouze v případě, že víte, že je z ověřeného zdroje, to znamená, že víte, že ten roj patří konkrétnímu včelaři a není to nějaký anonymní roj, který odněkud přiletěl, a to riziko, že budou mít nějaké zdravotní problémy, je příliš vysoké. Takže roj ano, ale pouze z ověřeného zdroje od včelaře. A poslední možnost je, že si odchováte sami oddělek, ale to v té první sezóně nelze, to až budete v další sezóně a budete zkušenější včelaři, tak si můžete vytvořit sami oddělek. Kapitola 2.4. Jak jsem začínal já. Moje zkušenost a jak jsem začínal první rok. První rok jsem pořídil 3 úly na rámkové míře 39-24. Podařilo se mi o ty včely v průběhu roku pečovat, takže jsem zimoval 3 včelstva a přes zimu mi uhynulo 1. První sezónu jsem téměř každý den byl ve včelách, pořád jsem je rozebíral a pořád jsem chtěl vědět, co se ve včelách děje, jaké jsou kondice, jestli je tam matka, jestli začaly nosit med, a neustále jsem je rozebíral. Nicméně vyzimoval jsem všechny a po první zimě, kdy stouplo sebevědomí, jsem si řekl, že v druhé sezóně jsem schopen zvládnout 10 až 15 včelstev, takže pokud si dobře vzpomínám, tak jsem pořídil dalších 10 včelstev. A v druhé sezóně se mi už tak nedařilo. A to bylo jednoznačně z důvodu, že ten počet včelstev 15 byl příliš vysoký a nestíhal jsem realizovat všechny kroky, které bylo potřeba ve včelstvu. Buď jsem udělal něco brzy, nebo pozdě, nebo vůbec, anebo špatně. Jednoznačně, takže jsem v další sezóně poklesl zase na nějakých 5 až 7 úlů a pak vlastně 3. rok, kdy jsem včelařil, jsem se přihlásil na včelařské učiliště v Nasavrkách, takže pak i ty zkušenosti poměrně rychle rostly a během dalšího roku, v 4., 5. roce jsem se dostal na těch 15 až 20 včelstev a velmi bezproblémově a v pohodě jsem tenhle počet zvládal. Nicméně je to jenom zase potvrzení toho, že v prvním roce skočit rovnou do 15 včelstev je velmi rizikové a nedoporučuji. Pouze v případě, že budete mít nějakého zkušeného včelaře, který s váma bude včelařit a bude vám rádcem, tak je to schůdná varianta. Jinak
doporučuji ten nižší počet. Tak, kapitola číslo 2.5. Včelaření je krásný koníček. Při včelaření se naučíte spoustu mimooborových věcí. Najednou vás začne zajímat, jaké bude počasí, začne vás zajímat, co kvete v okolí, naučíte se spoustu nových kytek, nových dřevin, které jsou zajímavé nejen pilově, ale i nektarově pro včely. Začnete se zajímat o to, jaké plodiny se pěstují v okolí vašeho stanoviště, jakým způsobem jsou ošetřovány, jakými pesticidy a insekticidy a jaký mají dopad na vaše včely. A úplně dotaženo do extrému, někteří z vás se stanou truhláři, protože si budete chtít sami vyrobit úly, rámky, víka, dna. Takže těch oborů, kromě včelařství, které vám přibudou do vašeho zájmu, je velké množství. Takže i z tohoto pohledu je včelaření krásný koníček. Ale každá pozitivní strana může mít i negativní a včelaření je i dřina. Právě držím nástavek, který je postaven na rámkové míře 39-24, to znamená, že rámek uvnitř úlu má rozměr 39 cm x 24. Když ho včely zanesou plný medem a celý tenhle nástavek je plný medu, tak váží 30 kg. Když si představíte, že budete mít stanoviště, kde budete mít například 10 úlů a na každém stanovišti vám včelstvo naplní jeden tento nástavek, tak 10krát na tom stanovišti zvednete 30 kg, odnesete ho do auta, v autě ho dovezete domů, z auta ho zase zvednete každý z těch nástavků, vyložíte ho z auta, dovezete ho do medárny, nebo do dílny, nebo do garáže, kde budete stáčet med. Tam ho zase vezmete ten nástavek a zase ho přenesete. Potom každý z těch rámků vezmete a když je plný, tak obsahuje 2,5 až 3 kg. Takže každý z těch rámků potom vezmete do ruky a dáte do medometu. Tak zcela bez pochyb je to velmi pěkný sportovní výkon. A v ten daný den ani nemusíte chodit do fitness centra a vystačíte si jenom pouze s odběrem medu a vytáčením nástavků. Takže je to i dřina, hromada těch věcí, s kterými budete pracovat ve včelách, ať už jsou to nástavky, rámky, mají svou váhu a musíte i při volbě tohoto koníčka počítat se svojí fyzickou kondicí. Kapitola číslo 3.1. Kde bydlí včely. Ukážeme si, jak může vypadat jeden příklad možného úlu. Variant a typů úlu je velké množství. To, co my tady dnes uvidíme, je varianta rámková míra 39-24, nezateplený úl, to znamená, že výrobek, nástavky a všechny součásti jsou pouze ze dřeva. První součástí je víko, které chrání úl a povětšinou bývá z plechu a ze spod je naplněno polystyrenem. Druhou součástí je folie průhledná. Ne všichni včelaři ji používají, nicméně já ji mám rád, protože velmi dobře po odklopení víka vidíte, v jaké síle jsou včely, v jaké jsou kondici, aniž by včely odlétaly nebo na vás útočily. Srdcem úlu je nástavek, je to jedna krabice, které jsou rámky. Když mluvíme o rámkové míře a úlu 39-24, myslíme tím rozměr rámku, jehož délka je 39 cm a výška je 24 cm. A těch variant pro délku 39 je zase několik. Jsou nízké nástavky, které mají 15 cm, pak je to varianta 24 a jsou i širší, vyšší rámky z 27 cm a případně i větší přes 30 cm. V průběhu sezóny, když dostanete oddělek, tak ten oddělek by se v tom daném roce měl dostat do síly a u rámkové míry 39-24 by se měl dostat na 2 nástavky před zimou a měl by vyzimovat právě na 2 nástavcích. Poslední a velmi důležitou součástí je dno, které má několik
součástí. První z nich, a to asi ta nejdůležitější, je česno. To je místo, kudy létají včely do úlu. Součástí bývá povětšinou i nějaká, říká se tomu, česnová uzávěra, kterou používáme na zúžení příletového prostoru. Například ji používáme v průběhu zimy a přidáváme ji na podzim, kdy včely začínají slídit a můžou se do úlu dostat i například myši. Takže používáme česnovou uzávěru. A nezbytně nutnou součástí všech moderních den je podložka, takzvaného varovadna, kde na této podložce my jsme schopni sledovat veškeré spady, které propadávají ze včelstva. Takže jsme schopni usuzovat z této podložky, jak je včelstvo silné, kde sedí v úle, jaké jsou spady roztočů a případně další stavy ve včelstvu. Prošli jsme si jednotlivé součástky úlu a nyní se podíváme, v jakých formách můžeme najít rámek. Rámek je v podstatě předloha, podle které staví včely v úlu. Jako základ včely dostávají na rámku voskovou předlohu, které říkáme mezistěna. V měsíci dubnu, když začíná stavební pud a včely začnou produkovat voskové šupinky, tak tuhle rovnou mezistěnu vystaví v plást. Takže tady máte možnost vidět výsledný produkt, poté co z mezistěny včelstvo vystaví plást a plást je jednotka, na které se odehrává veškerý život ve včelstvu. Je to zásobárna, kam se ukládá med, kam se ukládá pyl, je to místo, kde se líhne nový život, kde matka klade vajíčka a odkud se líhnou dělnice a trubci. A v nejposlední řadě je to i komunikační prostor, kde včely se dorozumívají a komunikují spolu. Poslední variantu, kterou si můžete prohlédnout, tady vidíte příklad právě, kdy plást je využit jako zásobárna. Je to plást, který je plný medu, med je zavíčkovaný a je v podstatě v takové zásobárně připraven ke konzumaci a v průběhu zimy. Takto plný rámek z obou stran má přibližně 2,5 až 3 kg. A tady kapitola 3.2. Jaký typ úlu si zvolit? Variant, jaký typ úlu si zvolíme, je velké množství. Zkusíme se nicméně ty faktory, které ovlivňují výběr, teďka zjednodušit a udělat si takový rozhodovací mechanismus. V první fázi byste se měli zatím zamyslet, jestli chcete včelařit, řekněme, standardním způsobem, tak jak jsme si před chvílí popisovali typ úlu, který se skládá z nástavků a rámků, a to je takzvané rozběrné dílo. Takže jedna z variant je používat rozběrné dílo, to znamená nástavky a rámky, a definovat včelám, jakým způsobem mají stavět a fungovat v úle. Druhou variantu je nerozběrné dílo, tam patří například varé úly. Druhou věc, kterou byste měli rozmyslet, je, jakého materiálu chcete úl a zda budou zateplené a nezateplené. Zase jedna varianta je, že použijete jako materiál nezateplený dřevo, povětšinou se používá tloušťka materiálu 2,5 cm. Zase standardem bývá borovice vejmutovka, která je lehká, může být i smrk. Druhou variantu jsou zateplené úly, buď čistě plastové, nebo se dělají i palubkové úly, které mají vycpávku z polystyrenového materiálu. Třetí krok, který byste měli rozhodnout, je samotná rámková míra. Zase pro jednoduchost rámkových mír je velká spousta. Pro jednoduchost a pro zjednodušení v České republice se používají dvě nejčastější. První z nich je rámková míra 3924, to je to, kterou jste viděli, jak jsme si procházeli, z čeho je úl složen. Druhou variantou je rámková míra Lansdorff. Další faktory, které vstupují do vašeho rozhodnutí, jakou rámkovou míru do vašich včelstev vybrat,
jsou například, jakou fyzickou sílu máte. Jak jsem zmiňoval, plný nástavek medu v rámkové míře 39,24 má téměř 30 kg. Takže je velmi dobré zvážit i tento faktor. Čím jsme starší, máme menší fyzickou sílu, i ženy budou asi přirozeně volit nižší rámkové míry, které budou lépe ovládat a lépe přenášet. Takže určitě je to fyzická kondice. Je to do rozhodnutí vstupuje faktor, jakým způsobem chcete včelařit, jestli chcete mít rozběrné nebo nerozběrné dílo. Do rozhodování vstupují i podmínky, v kterých včelaříte, jak silná snůžka je v dané oblasti, jak často budete vytáčet med a v jaké nadmořské výšce se pohybujete a včelaříte. A v nejposlední řadě a velmi důležitým atributem je, od koho budu brát oddělky a na jaké rámkové míře. Mnohdy je to faktor, který předurčí výslednou rámkovou míru a výsledný typ úlu, který si pořídíte. A kolik nás takový úl bude stát? Víko 300 korun. Nástavky, 2 kusy 1000 korun, dno 500 korun, rámky 450 korun, mezi stěny 750 korun a celkem přibližná cena je kolem 3000 korun. Je to cena orientační a může se lišit výrobce od výrobce a podle zpracování. Mám tady pár dotazů, které jste nám pokládali během toho online školení, tak se na ně teďka Martina zeptáme. První, když chci začít včelařit a nejsem si jistá tím, jestli jsem alergická, jenom vím, že mě jednou v minulosti píchla včela a nic mi to neudělalo, stačí to? S velkou pravděpodobností ano. Pokud ta reakce byla mírný, malý, svědivý pupen, tak s velkou pravděpodobností je všechno v pořádku. Jenom upozorňuji, že je rozdíl, když vás včela píchne například do ruky, do prstu, anebo když vás píchne do krku nebo do obličeje, kdy ta reakce může být daleko silnější. Tak zjednodušeně mohou nastat 3 stavy. Jednak první stav lokální reakce, kdy opravdu jenom v místě vpichu se objeví červený, malý, zarudlý pupen. Druhá varianta je, že nastane celková reakce organismu, budou to větší červené plochy, místo vpichu více nateče, až po nějakou kopřivku, jako byste proběhli kopřivami. No a třetí nejhorší možný stav je anafylaktický šok, kdy dojde k poklesu krevnímu tlaku, zástavě dechu, až tím nejhorším možným stavem je bezvědomí. V případě druhého a třetího stavu, pokud máte pochyby, neváhejte co nejrychleji k lékaři. Můžeme. Tak a co je úplně nejdůležitější, když tě bodne včela, Soni? Co si myslíš? Dát na to cibuli. To by šlo, ale úplně nejdůležitější ze všeho je vytáhnout žihadlo z rány. Protože žihadlo, když je v ráně, s velkou pravděpodobností se vytrhlo i s celým žihadlovým aparátem, i se veškerým nervovým zakončením. A když žihadlo je v ráně, tak pořád do těla pumpuje z jedového váčku jed. Čím větší množství v těle, tím potenciálně větší reakce, tím potenciálně větší problémy. Takže než začneme volat rodinu, záchranku, úplně ze všeho nejdřív vytáhnout žihadlo z rány. Martine, 2 nejčastěji vídaný typy úlů, Langstroty a 39/24. Jaký tam jsou rozdíly? V České republice máme hromadu rámkových měr, nejčastější 2 je Langstroth a 39/24. Je lépe hovořit o rámku, nikoli v úlu, kdy rámek vnímáme jako nejmenší rozběrnou jednotku hůle. Když mluvíme o Langstrotu, je to úl obdélníkového půdorysu, v kterém je většinou 10 rámků. Langstroty mají delší rámek, 44,8 cm, a zase na výšku, tak jak jsme si povídali ve webináři, ty výšky se mohou lišit, 15,9 cm, 18,5, 23, 28,5 cm, podle toho, v jaké výšce toho rámku chceme včelařit. Rámková míra 39/24, zase délka rámku je 39 a na výšku 24, 15, 18, 27, 30, zase podle toho, jakým způsobem chceme včelařit. Co tedy ovlivňuje volbu výšky rámku, a je jedno, jestli včelaříme v Langstrotu nebo v 39,
Je několik variant, buď volíme pouze nízké nástavky, to jsou ty především kolem 17 cm na výšku, nebo volíme ty vyšší nástavky, zase jenom jednotnou rámkovou míru, například 39-24, všechny nástavky mají stejnou výšku, anebo, aby to nebylo úplně jednoduchý, tak jsou včelaři, kteří včelaří takzvaně kombinovaně, že plodiště mají na vysokém rámku, to bývá 27 cm, 30, někdy 34, a jako medníky používají ty nižší nástavky, nižší rámkovou míru 15-17 cm. Každá z těch variant má svoje výhody a nevýhody, pár z nich si uvedeme. U té nízké rámkové míry, pokud budeme včelařit pouze na nízkých nástavcích, tak výhodou je nízká váha. Když bude nástavek mít 15 cm a bude plný medu, nebude vážit 30 kg, ale bude vážit 12 až 15 kg. Jednodušeji se nám bude rozšiřovat prostor včelám. V době, kdy v květnu někdy přichází ledový muži a několik dnů může být zima, 10-15 stupňů, pršet, možná i méně stupňů, tak daleko líp se nám bude rozšiřovat úl o nízký nástavek než velký nástavek. Nejmenší stavební jednotkou takto včelaření na nízkých nástavcích je nástavek, nikoliv rámek, takže opravdu včelaříme nástavkově, že nerozebíráme, nevybíráme rámky, ale opravdu dáváme celý nástavek. A ve finále i z pohledu produkce medu daleko snadněji se nám produkují takzvané jednodruhové medy, kdy je silná snůška lípy, maliny a můžeme tak hrdě, pokud víme, že máme včely úlipové, ale je velkou pravděpodobností říct, že tenhle nástavek v téhle době přinesli pouze z lípy a jednodruhový. U vysokých nástavků řada těch věcí bude opačně k nízkým, nevýhoda je velká váha. Když bude plný vysoký nástavek, 39-24 má 30 kg a to už je pěkný sportovní výkon. Musíte přemýšlet o tom, kdy a jak správně rozšířit ten úlový prostor, jestli je vhodné počasí. Často nepracujete už s nástavkem jako nejmenší jednotkou, ale přemýšlíte nad rámky, které kam dáte. A výhodou je u vysokých nástavků, že matka pro ně je daleko komfortnější, když rámek má větší plochu a může na něm plodovat a nemusí přecházet mezi nástavky. Takže to je výhodou vysokých nástavků a kombinované včelaření a včelaření, kdy kombinujeme různé výšky nástavků, tak se snaží skloubit ty výhody obou těch předchozích variant. A je to především to, že na vysokém nástavku matka ploduje, neopouští ho, a na nízkých nástavcích tam ty vnímáme jako medníky a lépe se rozšiřují ty medníky a můžeme mít z toho i podchytit jednodruhové medy. Tak, kapitola 4. Kam můžu umístit úl? Pokud si chcete pořídit včely a chcete vědět, kdo je nejméně snesitelný soused ve vašem okolí, pořiďte si včely. Můžete si být téměř jistí, že v další sezóně, až se vám včely vyrojí, sednou přesně k nejméně snesitelnému sousedovi. Obecně žádná pravidla, kam včely můžeme umístit a nebo je nemůžeme umístit, neplatí. Nicméně vždy je dobré používat zdravý selský rozum. Pokud jste si vyhlédli nějakou parcelu nebo místo a ta parcela není vaše, vždy je dobré se spojit s majitelem a domluvit se s ním, v ideálním případě s ním uzavřít nějakou smlouvu o umístění včelstev. Je velmi dobré se domluvit i se sousedy okolních parcel, že budete mít na své parcele včely nebo si pronajmete nějakou parcelu a že ty včely na tuto parcelu umístíte. Je dobré se podívat i kolik včelařů máte v okolí. Všechna stanoviště, všichni včelaři, včetně kontaktů, jsou dostupné přes portál EAGRIS, takže můžete vidět a je dobré se podívat na okruh, řekněme 1-2 kilometrů, podívat se, jak je krajina převčelená. Je velmi problematické, když si vyberete parcelu a v okolí, řekněme do 500 metrů do kilometru, najdete 3, 4, 5 včelařů, z nich každý má 20-30 včelstev a vy tam umístíte svých dalších 5. Potenciálně je to problém, že vaše včely nebudou mít dostatek potravy a nebudou komplikovaně fungovat v dané oblasti.
Další věc, která by vás měla zajímat před umístěním včelstev, jaká krajina je v okolí daného stanoviště, jestli jsou tam lesy, jestli je tam zemědělsky obdělávaná půda, jaké plodiny se tam pěstují, jaké pesticidy a insekticidy jsou používány. To jsou všechno faktory, které je potřeba zvážit a na které je potřeba se podívat. A poslední dobou, a obzvláště v městech a na městských obydlích, se rozšiřuje umísťování včel na střechy, což je paradoxně docela zajímavá varianta, jak skloubit městské prostředí a svůj koníček. A zase je potřeba se domluvit s majitelem nemovitosti, se sousedy, kteří v domě bydlí, zda s tím nemají problém, ale se zkušeností ze střešního včelaření, zkušenosti jsou takové, že včely na střechách působí minimálně problémů. Když už si vyberete parcelu, tak je ještě velmi dobré se podívat, kde přesně na té parcele umístíte včely a jak je natočíte a zkontrolovat ještě další parametry. Ty, které jsou důležité. V ideálním případě je, pokud česno máme natočené na východ, aby když vyjde slunce, aby co nejdříve se ohřál úl a včely co nejdříve viděli, že je ráno a mají začít pracovat. Je velmi dobré, když prověříte, že na daném stanovišti není nějak příliš velké vlhko a nebude způsobovat zvýšenou míru plísní v úlu. Povětšinou to bývají stanoviště, které jsou blízko řek, potoků, rybníků, mokřadů a podobně. Takže vlhko je velmi důležitý faktor, který může negativně ovlivnit výkon a produkci včelstva. A pak dalším velmi důležitým faktorem je, jestli dané stanoviště a dané místo, jestli tam není příliš velký průvan. To je věc, která velmi zásadně ovlivňuje rozvoj včelstva, kdy daný průvan může výrazně eliminovat schopnost včelstva zahřívat plod a rozvíjet se. Poslední věcí, kterou bych rád zmínil, je velmi dobré, pokud stanoviště úly jsou umístěné v okolí a blízkosti stromů nebo keřů, aby v případě horkého léta v těch odpoledních hodinách byly v stanoviště a úly schované ve stínu, tak, aby se úl nepřehříval. Můžu si někde zobrazit včelaře ve svém okolí? Můžeš. Na serveru eAgris je databáze, v geomapě jsou zobrazeny všechna stanoviště, všech včelařů a i s kontakty, takže můžete se podívat, kdo ve vašem okolí včelaří a kolik tam máte včelařů. A je vhodné to udělat, než začnete včelařit. Super. Martine, zateplený, nezateplený úl? Je to jedna z dalších otázek, která rozděluje včelařský svět. Plast nebo dřevo? Pojďme si povědět, jaké jsou výhody a nevýhody plastu, jaké jsou výhody a nevýhody dřeva a nakonec můj osobní přístup. Plasty je to lehký. Když byli zvedat ať klidně prázdný nástavek, tak ten plast je výrazně lehčí než dřevo. Další výhodou, a tu výhodu někteří vnímají jako nevýhodu včelaři, je tepelná izolace, kdy ty včely mají větší tepelný komfort, třeba v nepříznivém květnovém období a nemusí, ale lépe mohou fungovat a šetřit zásoby. Nevýhoda je ten materiál neprodyšný, musí se odvětrávat vlhkost, aby úl neplesnivěl. Je jednoznačně méně mechanicky odolný, takže se můžou lámat různé děry. No a pak je tam otázka, jak velkou ekologickou stopu uděláme, když si pořídíme plastový nástavek a jakým způsobem jej budeme chtít zlikvidovat a že ji budeme chtít likvidovat. No a dřevo je mechanicky odolnější, je to přírodní materiál, menší ekologická stopa, no a zase opak je tam prostě vyšší váha. A moje stanovisko za mě jednoznačně dřevo a ty benefity, přírodní materiál a když už se něco nepovede ve včelařství a nedej bože by se objevil včelí mor a musíte zničit úly nebo spálit úly a stanoviště, tak se to bude dělat daleko líp dřevem než plastem. Co je to včelí mor?
Včelí mor je velmi závažné včelí onemocnění, které způsobují bakterie, které vytváří velmi odolné spory, které dokážou v materiálu v úle přežívat po dobu několika let. A ty bakterie napadají a postihují časná larvální stádia včel. Tak. Příznaky. Příznaky, pokud včely onemocněly včelím morem, jsou mezerovitý plod, tmavá propadlá víčka, z larev se stávají takové příškvary, které jsou na dně buňky a je to jako nějaký sopel. Takže na první pohled včelař pozná, že něco není v pořádku. V případě, že máme pochyby nebo jsme si jistí, v každém případě je potřeba kontaktovat veterinární správu, která provede potřebné vyšetření a podle výsledku vyšetření se realizují další kroky, jako vytvoření ochranného pásma v okruhu 5 km a má to dopad nejenom na včelaře samotného, ale i na všechny včelaře v okolí, kteří jsou v tom pásmu. A v konečném důsledku to znamená, že nelze do tohoto rádiusu ochranného pásma žádné včely dovážet ani vyvážet. A to se týká i matek. A když si budu zakládat to stanoviště, kolik včelstev na tom stanovišti je tak dobrý mít? Je dobré se podívat na server EAGRIS, kde máte možnost se podívat, kdo včelaří v blízkém okolí, kolik těch včelařů je. Je dobré si zjistit, jaké množství včelstev obhospodařují. Včela má dolet 5 km a ten počet včelstev, které se uživí v tom rádiusu 5 km, je zase omezený. Pokud budete mít v okolí 3-4 včelaře, kde každý má 50 až 100 včelstev, tak ty vaše včely budou jednoznačně strádat. Takže na tom, řekněme, na tom kilometru čtvereční by se nemělo objevovat, řekněme, velké množství, velké desítky včelstev, tak aby ty vaše včely a včelstva byly v pořádku. A z pohledu počtu včelstev na stanoviště, velmi zaužívaný počet je někde kolem 15, maximálně 20. Větší počet se nedoporučuje. Potřebují včely naši péči? Cílem webináře určitě není naučit se veškeré zákroky, které děláme ve včelách, ani způsoby, jakým povedeme zákroky v průběhu roku. Nicméně myslím si, že je velmi důležité projít si včelařský rok a říct si přibližně, co v kterých měsících včelař dělá, aby jsme měli představu o tom, co nás v průběhu včelařského roku čeká. Včelařský rok začneme měsícem srpen. Je to období, kdy už máme vytočený med, provádíme kontrolu včelstva, jeho sílu, slabá včelstva rušíme, případně sloučíme s jinými včelstvy. Je to velmi důležité období pro život a přezimování včelstev. Je to okamžik, kdy se líhnou dlouhověké včely, které mají přežít zimu. Měli bychom provést kontrolu zásob, které mají včely pro svoje přezimování a připravujeme včely na zimu. Další období sloučíme a bude to září, říjen a listopad. Je to obecně období, kdy včely už by měly být v klidu, i když v posledních letech se to úplně nedaří právě díky velmi teplému období v září a říjnu. Je to období, kdy včelař má čas na revizi zařízení ve včelstvech, má čas na zpracování vosku, opravu úlů a rámků a v neposlední řadě i se provádí kontrola a léčení varroázy. Dalším měsícem je prosinec, který je velmi zajímavý, protože včely a jejich život se řídí slunovraty, jak zimním, tak letním. A právě po zimním slunovratu matka začíná klást, začíná se včelstvo probouzet k životu, začíná se připravovat na sezónu a včelstvo v té době i začíná s větší konzumací zásob. Únor je to období, kdy už se teoreticky mohou objevit první rostliny, které poskytují pyl, například líska. Nicméně pro včely v tomto období bývá velmi obtížné si proletět a donést nějaké pylové zásoby, především kvůli teplotě a zimě.
Z pohledu zásob plodování je to kritické období. Může se stát a velmi často se taky stává, že v tomto období, kdy včely potřebují zvýšený přísun zásob, tak zásoby dojdou, včely hladoví, matka nezačne plodovat a je velmi smutné, když v tomhle období včely zahynou kvůli nedostatku zásob. Tady jsou uhynulý včely a nicméně ten objem a počet včel, který jsou vymetený teďka z úlu, tak u zdravého včelstva tento úhyn během zimy je zcela normální a přirozený. Tak. Období března matka čím dál více ploduje, včelstva postupně rostou do síly, můžou se objevit drobné přírůstky na váze a začíná v tomto období ke konci března už rozkvétají první ovocné stromy a v některých oblastech i řepková pole. Měsíc duben, včelstva jdou do síly, v plném květu jsou ovocné stromy, v průběhu dubna se i projevuje ve včelách stavební pud a včely začínají produkovat voskové šupiny, z kterých staví voskové plásty. A je to období, kdy už můžeme ke konci dubna rozšiřovat prostor pro včely a ze snůšky rostou především ovocné stromy, pampelišky, řepková pole. Tak, vrchol sezóny, květen. Včelstva jsou v plné síle, matka ploduje v maximální možné míře, ve vrcholu je schopna naklást až 2000 vajíček za den a v součtu hmotnost vajíček přesahuje její váhu. Je to období z pohledu včelaře nejnáročnější. Je to čas, kdy musí rozšiřovat prostor v úle, aby včely měly kam plodovat a kam snášet a nosit med. Je to období, kdy může dělat oddělky, je to období, kdy může rozchovávat matky. A na konci května se provádí i první vytáčení medu. Tady můžete vidět, jak krásně vypadá vyzimované včelstvo, které je připraveno na jarní snůšku. Začaly kvést ovocné stromy, to znamená včely nosí jak pyl, tak i nektar. A vidíte, že obsedají celý horní nástavek. Tak, podíváme se dovnitř. Tady vidíte, jak krásně zapropolisovali. Takže všechno to, co tady vidíte na horních rámcích, tak je krásný, vonavý propolis. A tady určitě uvidíme někde uprostřed horního nástavku, že matka začala plodovat. A určitě uvidíme jak vajíčka, tak larvičky, tak už i zavíčkovaný plod. Tak pomalu vytáhneme. Tak. Tady vidíme krásně zavíčkovaný plod uprostřed. Kolem je zase ve spirále jsou larvičky a na vnějším okraji jsou vidět vajíčka. Takže ta matka krásně ploduje ve spirále. A z druhé strany velmi podobně. Tady je možnost vidět pylové zásoby, ta část, a zase v okrajích kolem plodu a v buňkách, v rozích vidíte už čerstvě nanošený nektar. Díváme se ještě na rámek vedle, jestli náhodou neuvidíme matku. Tyhle včely opravdu velmi zapropolisovali rámky. Tak, kdo vidí matku? Já ne. Tak a tady je krásně vidět letošní nektar. Tady je zase pylová deska a tady vidíš krásný rozdílný barvy toho pylu. Od červené přes hnědou, žlutou,
oranžovou až po bílou. A tady vidíte nádherně zavíčkovaný celý rámek, kdy matka krásně proplodovala téměř celý rámek, vynechala pouze tady ty rohy, kde jsou pylové zásoby, a v tom zbytku místa je několik málo zásob nektarových. Tady můžete ochutnat krásně, a ten med je nádherně, nektar je krásně teplý a je výborný. Tak, z druhé strany to samé. To, že matka klade, tak jak říkají včelaři, od ucha k uchu, to značí, že matka je ve velmi dobré kondici a to včelstvo je zdravé, že krásně zaploduje celý rámek. Tak, podíváme se ještě o rámek vedle. Tak. Se velmi opatrně. Tady na kraji je možnost vidět larvičky těsně před zavíčkováním, pylové zásoby. Tak, matku jsme našli. Z prohlídky bylo vidět, že matka klade přes 5-6 rámků, má krásně plně zaplodované 3-4 rámky z obou stran, to znamená, že to jsou včely, které se vylíhnou, řekněme, do 1 týdne, a jedna strana, když se odlíhne, tak obsadí 2 uličky. To znamená, když máme 4 plné rámky za týden, tenhle nástavek bude úplně plný včel a ty včely budou připraveny na snůšku. Zavíráme. Tak, tady vidíme slabší včelstvo. Podíváme se dovnitř, ty včely jsou klidné, s velkou pravděpodobností matka tam bude. Nicméně je vidět, že ty včely obsedají 4-5 rámků a může být případ, že matka buď nedostatečně klade, nebo už je stará a bude potřeba vyměnit. Takže se podíváme a je vidět, že i ty včely jsou trošičku nervózní, že nejsou úplně v pohodě. Tak, teď jsem dostal do krku žihadnu, což je super. Tak, sice jsou slabší, ale ta matka, i když je jich míň těch včel, tak krásně má zase zaplodovaný celý rámek. Jo, proti těm předchozím včelám, tyhle jsou tak o týden až 10 dní pozadu. Takže z těchto včel žádná velká snůška, ta jarní, na konci května nebude. Tak, zkusíme ještě, tady je jich míň, tak zkusíme dohledat matku. Tak já si odložím rámek. Jsou takový nervóznější, rozlehlejší, hodně pobíhají po tom plástu. Že jsou takový rychlejší. Tak, tady matka není. Tak ještě vezmeme tady ty 2 krajní. Krásná. Červen a letní slunovrat. Stejně tak jako v prosinci s zimním slunovratem začínala včelí rozvoj, tak i právě naopak s letním slunovratem včely už jdou do útlumu a začínají se připravovat na zimu. To znamená, po letním slunovratu se počet včel v úle snižuje, matka míň klade
produkce trubců v úle klesá, postupně trubci jsou eliminováni v úle a ze snůšky se může objevovat lípa, malina, ostružina. Červenec je to období, kdy se může provádět poslední vytáčení medu, může se objevit i medovicový med a červenec je příprava zredukování nástavků ve včelstvech a příprava na krmení a příprava na zimu. Jak už bylo zmíněno, včelaření a včely sebou nesou spoustu informací, o které se musíme obohatit, takže společně se včelařstvím se budeme neustále vzdělávat. Ty základní zdroje, které máme, tak jsou časopisy, časopis včelařství, kde najdete ty základní informace, jak začít včelařit. Je to časopis Moderní včelař, jsou to odborné včelařské překlady, jsou to webináře, které i v rámci Forsage Eco budeme poskytovat před včelaření v jednotlivých měsících a v nejposlední řadě je to řada zajímavých webových serverů, kde najdete důležité informace. Co můžu dělat proti tomu, když mě ten slabší úl ty včely vykrádají? A co to vlastně znamená, že mi ho vykrádají? Loupež úlu je to stav, který nastává povětšinou na konci léta, na začátku podzimu, kdy je ještě teplo. Zároveň v přírodě už není žádná velká snůška, která by uživila a dala nektarové zásoby včelám, takže obecně všechny včely a včelstva slídí a ty silnější včely mají tendenci vyloupit ty slabší včelstva. V reálu to znamená, že během 1-2 dnů, kdy jste měli silné, nebo z vašeho pohledu zdravé silné včelstvo s dostatečným množstvím zásob připravené na zimu, tak ty silnější včelstva je dokážou vyzabíjet a veškeré zásoby, které byly v tom úlu, tak odnést. Jenom to vede k tomu, že to včelstvo mělo nějaký problém, buď bylo slabší, nebo mohlo být nějaký problém s matkou nějaký máte a z nějakého důvodu to včelstvo nebylo schopno se ubránit silnějším. Jakou máte šanci, že to zachráníte? Jak jsem říkal, je to velmi rychlý proces, takže během 1-2 dnů je vyřešeno, to včelstvo je zničeno, takže musíte být na tom stanovišti a vidět, že se děje loupež, to poznáte se 100% jistotou, kdy na česnu vidíte obrovský chumel včel, kdy se tam opravdu včely na česně bojují a snaží se zabít navzájem. Takže to jsou jednoznačné příznaky, že včelstvo je loupeno. Máte několik málo možností zavřít česno. Zase nemůžete nechat zavřené česno několik dnů po sobě, takže pokud máte tu variantu, jste u včel, tak ráno to česno můžete zavřít, na večer ho otevřít. Asi nejbezpečnější varianta je včely naložit a odvést, ale zase to může být komplikace, protože takhle připravené včelstvo na zimu může mít 40, 50, 60 kg a už je to zase náročný úkon přepravovat včelstva jinam. Můžu včelináře nějak přikrmit? Myšleno jaro, únor, březen, je to kritické období, kdy včely, které přezimovaly zimu, tak v tomhle období matka začíná plodovat, včelstvo má vyšší spotřebu zásob a když do zásoby dojdou, je to velký problém a i v tomhle období, byť přežijí zimu, tak v průběhu února a března mohou uhynout. Příkrm je, řekl bych, jsou omezené varianty. Jedna z nich je, že máte zásobní rámky navíc, které přidáte do včelstva. To je jedna varianta. Druhá, určitě nemá smysl přidávat cukerný roztok. Ten roztok v průběhu večera a noci schládne, bude studený, ledový a ty včely ho 100% nespracují. Takže druhou alternativou je medocukrové těsto, které přidáme na strop nebo ho nějak dobře vložíme mezi rámky. To jsou jediné 2 varianty, které v tomto období únor březen dávají smysl. Takový ty normální sklenice medu, co mají tak asi 720 ml. Kolik v nich je vlastně
kilo medu? Přesně tak, 720 ml. Ta sklenice, to je standardní lahev, v které se prodává med, většinou má 950 až 1000 gramů. Takže je to tak, jak se laicky říká, je to kilovka medu. Kolik mě moje včelstva budou stát? Už v kapitole úle jsme zmínili, kolik stojí pořízení jednoho úlu. Jeden úl je přibližně částka 3000 korun. Pokud budeme uvažovat tedy tu ideální variantu, že si pořídíte troje včelstva, tak za úly vás budou stát 9000 korun. To je první položka. Druhá položka, potřebujete do úlu mít včelstvo. Budu uvažovat zase variantu, že si pořídíte oddělek a cena oddělku se pohybuje někde kolem 2 až 2,5 tisíc. Pokud budu uvažovat tedy 2000 na troje včelstva, je to 6000 za včelstva. Třetí položkou, kterou musíte započítat do pořizovacích nákladů, jsou ochranné pomůcky a vybavení. Tam počítáme klobouk, kombinéza, rukavice, rozpěrák, dýmák. To jsou všechno položky, které pořídíte, řekněme, kolem 2000, takže jsou 2000 za ochranné pomůcky. A poslední oblastí, kde bude potřeba investice, sice ne v prvním roce, ale v dalším roce, je další vybavení jako medomet. A zase ve vašem případě, pokud jsme malovčelaři a budeme řešit včelstva do 5 úlů, tak můžeme pořídit i klidně ruční medomet, aspoň to bude zábava, který jde i použitý sehnat kolem 5000. Samozřejmě varianty na více rámků a motorem ovládané a automaticky ovládané jsou dražší a pohybuje se od 20 tisíc výše. No a příjmy z medu. Průměrná cena medu je kolem 170 korun za kilo medu. Průměrný výnos jednoho včelstva je někde kolem 23 až 25 kg. Dobrou zprávou je, že legislativně do 60 úlů a do produkce 2000 kg není nutné tyto příjmy danit a nepodléhají tak dani z příjmu fyzických osob. Bez úředníků to prostě nejde. Jak bylo zmíněno v předešlé kapitole, jedna z věcí, která je legislativně ošetřena, je, že nemusíme danit příjem z prodeje medu do 60 včelstev a do produkce 2000 kg, což je dobrá zpráva. Aktuálně na území České republiky existuje organizace, která sdružuje včelaře, je to Český svaz včelařů. Nikde není legislativně dáno, že bychom museli a stát se členy Českého svazu včelařů. Český svaz včelařů je organizace, která vyřizuje dotace evropské a řeší distribuci léčiv a je vydavatelem časopisu včelařství a distributorem včelařských odborných překladů. Jako alternativa a možnost můžete se stát členy pracovní společnosti nástavkových včelařů. To, co legislativně je ošetřeno a je naší povinností, včely hlásit do Českomoravské společnosti chovatelů, stejně jako jakékoliv jiné hospodářské zvíře chovatelé hlásí počty, tak stejně taky my, včelaři, musíme hlásit, kolik včelstev a na jakých stanovištích chováme. Je dobré mít dohodu a smlouvu s majitelem pozemku, na které máme umístěná včelstva. A další pravidlo, které se váže se včelami, pokud je převážíme nebo prodáváme oddělky nebo dovážíme oddělky a budujeme stanoviště, je potřeba mít schválení veterinární správy a mít vyšetření na včelí mor a varoázu od včelaře, od kterého včely pochází. Poslední věcí, kterou je dobré zmínit, pokud máte stanoviště, je volně přístupné, je na něj dobré umístit značku pozor včely, že v dané oblasti se vyskytují včely a lidé, kteří přichází a neví o stanovišti, aby byli takto informováni. No a máme tu závěr. Co dneska zaznělo? Velmi rychle shrnu. Chcete včely, chcete začít včelařit. Měli byste mít rozmyšleno, proč
co je motivací, proč chcete být včelaři. Měli byste mít rozmyšleno a zamyslet se nad tím, v jakém úle chcete včelařit. Měli byste i se zamyslet nad tím, kam umístíte dané včelstvo a zda tím nenaštvete sousedy a případně i majitele, jehož jenže majitelem dané parcely. Měli byste se zamyslet i nad tím, že pořízení včel není levná záležitost a minimálně počáteční investice budou dosahovat, řekněme, malé jednotky 10 000. A i s pořízením včelstev je spojená nějaká legislativa, nějaké úředničení, takže bude potřeba i se někdy obrnit nějakou trpělivostí. Přesto všechno, že proces přemýšlení o pořízení včelstev se může zdát složitý, tak stojí za to. Nespěchejte, dobře si svoje kroky rozmyslete. Když už si pořídíte včely, budete prahnout po informacích, takže studujte, nevzdávejte to. Nevždy se všechno podaří. Včelařím 13. rokem a sám můžu potvrdit, že každá z těch sezón byla úplně jiná. Vždycky přinesla něco nového. Další věc, s kterou se budete potkat, už se pořád budete učit, ale ty věci, které se budete učit, jsou nesmírně zajímavé a budou vás bavit a budou vás rozvíjet. No a pak mějte na paměti, že není správná varianta. V České republice jsou 10 000 včelařů, každý to dělá trochu jinak a každý to dělá nejlíp ze všech. Takže je potřeba si najít svoji variantu, poplatnou vaší krajině, vašemu úlu a tomu, jak vy sami chcete včelařit. No a co říct závěrem? No, včely sami ví, co mají dělat. Nepotřebovali nás, takže ušetřeme je mnohdy zbytečných zákroků a dopřejme jim, aby je to s náma bavilo. Děkujeme, že jste sledovali náš webinář. Určitě jsme nezodpověděli všechny vaše otázky. Pokud se na něco ještě chcete zeptat, tak nám napište. A budu velmi rád, když se uvidíme u nějakého z dalších webinářů, které plánujeme pravidelně každý měsíc uvolnit.